Dobrý den, vítám vás u dalšího modulu investičního videokurzu. Mým dnešním hostem je hypoteční specialista Marian Drgo. Mariane, díky, že jsi přijal pozvání. Já děkuji za pozvání, dobrý den všem. A my se dneska s Marianem budeme bavit o tom, jak nejlépe zafinancovat investiční nemovitost. Já předpokládám, že lidi, kteří nás sledují, jak jsem ti říkal, už vlastní nějakou nemovitost, ve které bydlí. Je možné, že už vlastní i nějaký investiční byt. A teď před něma vyvstává otázka zafinancovat nějakou další, druhou, třetí, čtvrtou, možná desátou nemovitost. A jak vlastně postupovat? Co bys doporučil, nějaký triky, tipy z praxe, co říkat bance, co bance neříkat, kdy, jak dělat odhad, za kým přijít, jak to celý řešit a prostě jak to udělat v ideálním případě jako co nejlíp, abych mohl zafinancovat třeba jako 100% nemovitosti, abych si těch úvěrů mohl vzít třeba 5, 6. Rozumím, tak každá akvizice je trošku jiná, proto jako budu asi mluvit o nějakých obecných postupech, ale když budete něco vyfinancovat nebo budete mít před sebou nákup nějakého investičního bytu, tak vaše situace může být jiná než nějakého jiného podobného klienta, protože máte jiné příjmy, máte jiné výdaje, máte jinou rodinnou situaci. Když vemu ty obecné postupy, tak mám 1-2 byty, chci to portfolio jaksi postavit větší, přesně tak rozšířit si, nakoupit více věci. Takže už ty věci jako strach, jak sehnat nájemníka, jak zrekonstruovat, to už neřeším. To už je za náma. Super. A teď mě zajímá financování. Dívám se, mám vybranou nějakou lokalitu, vím, co mi dává smysl, co mi smysl nedává. A ideálně vím, že mám aspoň těch buď to 20% v hotovosti, anebo víc, což je fajn. A nebo mám nějakou jinou nemovitost, kterou můžu dozajistit. Takže neřeším 20%, řeším jenom čistě to financování. Protože kdybychom řešili těch 20% dofinancování, to znamená hypotéka plus nějaký úvěr ze stavebka, pak by se docela zavíraly ty nůžky, co by dávalo pro ty investory smysl. Když se bavíme o standardních dlouhodobých pronájmech. Já chci spíš ukázat cestu, jak relativně s minimem vlastních prostředků, ale mám ty prostředky, mám na tu ekvitu, jak nakoupit třeba v dlouhodobém horizontu 3, 4, 5 let jako víc investičních bytů. Hmm. Pojďme se zaměřit na lokality, kde byt nestojí 4 miliony korun, ale kde byt stojí třeba 1 až 2 miliony korun. Hmm. A jak to celý udělat, jak to třeba nabalit, aby i ten první, druhý investiční byt, aby to nájemný, třeba mi banka počítala do toho mýho dalšího jako budoucího příjmu, abych prostě každý 2-3 roky třeba mohl koupit jako další investiční nemovitost. Jak to celý jako postavit? Tady to kolo, jak to celý roztočit a zafinancovat? Rozumím. Nejdříve si nechat spočítat jakoby svůj úvěrový rámec, kde se za kolik můžu nakupovat na základě příjmu, ať už je to zaměstnání, podnikání plus nájmy. Spočítat si úvěrový rámec. Přesně tak. Dobrý point. U koho? Kde? V bance? Jít do banky, kde mám účet? Nebo jít do banky, kde už mám jednu hypotéku? Nebo jít za nezávislým finančním poradcem? Co je lepší cesta? Můžeme řešit oboje cesty. Časově úspornější a lepší cesta jít za nějakým hypotékářem, finančním poradcem, za někým, kdo pracuje pro větší portfolio bank, než je jenom, že půjdete do komerčky, oni vám tam něco řeknou, do České spořky vám něco řeknou. Ale to dělá hodně lidí. Proč to dělají ty lidi? Proč jdou do banky, kde mají svůj vlastní účet? Hele, já tomu rozumím. Máš důvěru k té bance. Máš důvěru k té bance, říkáš si, mám tam historii splácení, moje rodiče tam měli účet, já tam mám od studentských časů účet. A tahle ta banka, kde máš účet, lepší podmínky, nebo naopak prostě řekne, hele, tak on za náma přišel, nikam jinde nešel, tak mu to prostě jako natáhneme, dáme nahoru. To je individuální, tady není odpověď ano nebo ne. Okay. Počítal bych s tím, že nabídku, kterou dostanu, může to být nějaký první draft a buď to bude férový, anebo nebude férový. A buď ten investor s tou bankou bude vyjednávat, anebo tu nabídku přijme a jde do toho. Přesně tak, u toho prvního, druhého bytu je to v vozovkách jedno, kam přijdete, protože vás hlavní úspora není na úrokové sazbě, i když to je moje práce, snížit úrokovou sazbu, ale hlavní úspora je na ty kupní ceně. Pokud rozumíte tyhle ty logice, tak pak vám je jedno, jestli ta sazba bude 2,29 nebo 2,39, vy chcete zafinancovat. Kdybych já jako klient, nevím, ČSOB, jsem klientem ČSOB, jsem někde zaměstnán, chci koupit byt, tak logicky bych tam šel proto, aby mi řekli, abych se zeptal, jaké možnosti mám u nich. Ale u ČSOB nemůžu to portfolio nakupovat na 80% hypotéky, nemůžu koupit 5 bytů, že jo. Můžu koupit
dva, tři byty a pak už další úvěrování bude jenom 60%. Takže jsou tam dvě věci. První je úvěrový rámec, takže buď to obejít nějaké banky a poptat se. Otázka, jak kvalitní ten bankéř ty bance bude. Protože mnoho bank nepracuje tak, že by ti to ta slečna nějak dobře vypočítala na ty pobočce, protože mají svoje hypoteční centra. Takže ona řekne, OK, já tady zadám požadavek a ozve se vám kolega z Prahy, Plzně, Brna a ten už to s vámi jako pořeší. Takže zjistit úvěrový rámec, ať už u hypotékáře, nebo obejít si několik bank, klidně do ty svý, to je absolutně, absolutně korektní. A druhá věc je zjistit, pokud už něco mám a chci nakupovat něco dalšího, tak se zeptat toho bankéře nebo toho financiéra, hele, mám už dva byty, bude v nějaké bance OK, když budu kupovat třetí zase na 80% financování? A nebo mám dva byty na hypotéky a tři byty už jsem koupil v keši, mám pět nemovitostí. Některé banky se dívají do katastru, kolik vlastně už nemovitostí. Mm-hmm. To je příklad Sberbanky, to je příklad Equi. Kde, už to dělají? Protože pak už jsi investor. Víš? A nahlíží se na tebe líp nebo hůř? Nahlíží rizikovější nebo naopak jsi schopnější, protože už těch bytů máš víc? Není to rizikovosti, je to nějaká míra akceptace nebo implementace toho doporučení České národní banky ohledně investičních hypoték, takže pak už řeknou, hele, on už má pátou nemovitost. A i když má jenom jednu hypotéku, tak velmi pravděpodobně ta šestá nemovitost nebude na bydlení, i když nám říká, že je. Tak vlastně mu dáme 60. Hypoteční úvěr je primárně určen pro vlastní bydlení. Vlastné bydlení, rekreace, ano, ano, ano. Jo. Takže jsou buď to si to portfolio začnete stavět v nějakých bankách, kterým to je jedno a zajímá je pouze bonita a pak si to ta banka interně překlopí, že to už není standardní hypoteční úvěr, je to investiční úvěr, ale LTV 80 a splatnost taky 30, anebo musíme dělat šachy s bankama, kde víme, že v čopce si zafinancujeme dvě, tři nemovitosti, příklad, pak můžeme jít do nějaké jiné banky, pak můžeme, jdeme tomu do Wüstenrot, a to si myslím, že je docela typ, který stojí za to. Jim je v principu jedno, jestli už máte 4-5 bytů, 4-5 hypoték. Je zajímá, kolik u nich máte hypoték. Takže já už můžu mít 5 úvěrů a teď chci koupit 3 byty na jeden úvěr, nebo 3 byty. Ale ty úvěry, ta zadluženost se ti promítá do bonity. Přesně tak, to jsou všechno výdaje. A pro mě ještě ten úvěrový rámec je v rámci té tvé celé bonity, nebo v rámci jako jedné banky? Jak to mám chápat? Úvěrový rámec je, kolik si já můžu půjčit z různých bank, z různých zdrojů? Celkově. Když půjdeš k nějakému hypotékáři, tak tento propočte a řekne ti, podívejte, v Komerce vytáhneme 7 milionů, v ČSOB vytáhneme 6,5, v Český spořce 6,2. Takže to úvěrový rámec se jednak propočte napříč trhem a taky na základě příjmu výdajů DTI, DSTI. Někdy víme, že s DSTIčkem můžeme pohnout, když máme o co tu argumentaci opřít. Řekneme, OK, klient už má 6,7 mitu, teď chce koupit další, ale DSTI mu nevychází 45, vychází mu 55. Hmm. Tak to jako zkoušíme vždycky na výjimky. Mají nějaký omezený budget, kde můžou schvalovat ty výjimky. DSTI, jestli bys mohl upřesnit, to je... To je maximální Česká národní banka na podzim 2018, nebo respektive na podzim 2018 vstoupily do platnosti parametry, hlídání parametru DTI, DSTI, o tom jsme také točili video. A DSTI znamená v principu 45% z měsíční splátky může jít na splácení všech úvěrů, nebo z měsíčního příjmu, takže vydělávám 20 tisíc měsíčně nebo 30 tisíc a 45% z toho můžu dát na splátky všech úvěrů, včetně limitu kreditních karet. Ale nepočítá se ten limit kreditních karet ve smyslu mám kreditku na 20 tisíc, ale banka z toho většinou vezme 5%, 3% do těch měsíčních výdajů. Super, díky, že jsi to řekl, protože moje otázka směřuje tam, když je to procentuální podíl vůči tomu, co vydělávám, tak počítá se mi ten příjem z nájemních bytů do toho příjmu? Akceptují to banky? Ano. Buď to ten příjem bude v daňovém přiznání, pokud jsem nakoupil něco rok předtím a mám to v daňovce, a nebo jsem se teď jaksi rozvášnil a nakoupil jsem více bytů, ještě to nemám v daňovém přiznání. Když už to budu mít v daňovém přiznání. Tak je to v pohodě. Tak je to prostě akceptovatelný příjem. Ano. I kdyby to tam nebylo.
I kdybych koupil něco v únoru a už v červnu, v červenci chci žádat o další hypotéku, tak řeknu bance, banko, podívej, tady mám byt, který jsem koupil tento rok, už mám s něho příjem, tady je nájemní smlouva, tady jsou výpisy z účtu a už jdeme tomu 50% z toho nájmu započtou jako do tvých příjmů. To je dobrý, takže ale počítají ty byty, které už vlastníš a pronajímáš, nepočítají budoucí příjem, že z tohoto bytu, který chci koupit, budu mít budoucí příjem, to se nepočítá. To se také počítá, ale teď pokud chceme vytáhnout, co, když započteme ten budoucí příjem z našeho pohledu na nemovitosti, kterou kupujeme, tak v případě bytových jednotek by nám to stáhlo LTVčko, to znamená poměr výše úvěru vůči hodnotě nemovitosti odhadnuté bankou na 60%. Takže můžeme, ale buď to dáme do toho více vlastně equity, anebo dozajistíme jinýma nemovitostma. Takže pokud někde v podnikání budu vydělávat třeba 50 tisíc a už budu prostě ten limit už budu překračovat, ten DTI, DSTI, ale z těch nájmů, z těch mých dvou bytů mi tam bude plynout třeba z každého 10 tisíc, tak pro tu banku budu vydělávat 70. Pokud to nebudu jako nějak danit, a nebo takhle ne danit, ale nebudu to optimalizovat, nebudu tam dávat paušál, nebudu tam dávat žádný výdaje, prostě řeknu, že 10 tisíc jsem přijel a mám s tím nula výdaje, takže je to další příjem navíc. Teď myslíš příjem z bytu, které už vlastní. Který už vlastní. Abych další rok v tom daňovém přiznání neměl těch 50 tisíc za měsíc, ale měl už třeba 70, že mám dva byty, které mi vydělávají, tak jestli... Tímhletím dokážu se dostávat k tomu, že do budoucna jsem pro banku vlastně ještě zajímavější. Ano, nenarážím na ty parametry. Po nějaký době jako zaměstnanec, pokud nemám rychlý kariérní růst a nakupuju, jak si, tak k nějakému stropu se vždycky dostanu. Tak to bohužel je i u živnostníků, podnikatelů, velmi pravděpodobně časem ano. Co se týče toho výpočtu příjmu z nájmu, tak pokud ten příjem už mám v daňovém přiznání a dejme tomu uplatňuju paušál, tak můžeme vybrat banku, která s tím paušálem 30% umí pracovat, takže si ho poníží na 20%, což je super. A tím pádem zase nám to trošku zvýší ten úvěrový rámec u té konkrétní banky. A nebo dávám do nákladu všechno, odpisy, benzín, cokoliv, protože příklad jsem živnostník, který má paušál, nebo jsem zaměstnanec a mám účet za telefon, účet za benzín, ale nemám si to kde uplatnit, tak to spálím, ty náklady vůči příjmům z nájmu. Tak zase můžeme vybrat banku, která se nepodívá na to, že máte za rok papírově 1000 korun zisk, protože vědí, že jsou tam odpisy, že jsou tam náklady. Tak můžeme vybrat banku, která řekne OK, tak víme, že tam odepisuje, víme, že tam palí náklady, vezmeme ten jeho příjem z nájmu, ať je 100 tisíc, milion nebo cokoliv, očistíme ho nějakých 30% dolů, možná ještě z toho odečteme jako pomyslně 15% daň a ten zbytek mu započteme. To je z toho, co je v daňovce. Z toho, když to ještě v daňovce není a já už ten byt vlastním a už mi peníze chodí na účet, nájemníci jsou spokojení a taky, že, tak pak se tam dělá posudek na jakési obvykle nájemné. Takže já nemůžu se domluvit s kamarádem, že nemůže být situace, že bych pronajímal byt někomu, ale pak se domluvím s kámošem, hele, já ten byt pronajímám za 12, ale ty mi posílají 20 tisíc. Protože když budu chtít uplatnit příjem z nájmu, který ještě nemám daňovém přiznání, tak stejně to půjde na posouzení obvyklého nájemného. Podívej se, OK, je to byt 2 jednička, 50 metrů, obvyklý nájemný je tam 12 tisíc, tak z těch 12 tisíc odečteme, banka interně odečte 30% na paušál, v případě, že by byl paušál, a 15% na daň ze zisku z příjmu. Takže nějakých 50-55% nám vezmou jako do toho, do ty bonity, teď aktuálně. Každá banka to má trošičku jinak. Proto je fajn obejít si nějaké banky, ale co se stane reálně? Ze zkušeností mých klientů. Přestane je to bavit, protože druhá, třetí banka, vždycky tam budou nějaké drobné niance, co už... Přestane to bavit klienta. Jako odpálí ho jakoby ten bankéř. Jo. Každý mu tam samozřejmě chce mazat med kolem pusy, jak to bude u nich super, aby byl obchod. Jasně. Ale když se pak půjde do více detailů, tak už je v tom větší chaos pro toho klienta. Už nakupuje byt, už jako řeší tu akvizici, tam je více kroků, které musí hlídat. A pak ještě jako neví, kam tu hypotéku zaparkovat. Takže reálně se stane to, že buď to pojede se svou bankou dál, anebo osloví někoho, kdo mu s tím pomůže.
ale málo kdy. Teď si rychle nespomenu na žádného klienta, který by si celé portfolio poskládal sám tím, že by chodil od banky do banky. To jsem chtěl říct, protože jak jsme se dostali víc jako do té hloubky a to, co se mi začal říkat, tak já vnímám, že je to jako hrozně komplexní téma a aniž bych chtěl nějak jako prodávat, doporučovat své služby, což samozřejmě jako rád udělám, ale tak mi hrozně dává smysl spolupracovat jako s finančním poradcem, který tomu sám rozumí, protože já vlastně s tebou dělám rozhovor i proto, že ty jsi sám investor. A to je hrozně pro mě cenný. Ty nejsi jenom ten člověk, který těm jako lidem pomáhá, říká, jak to je asi teoreticky, ale ty sám to děláš jako pro sebe. Takže to se mi hrozně líbí jako tvůj pohled na tu věc. A já si nedokážu představit, že bych takhle jako začal obíhat banky a Komerečku a Českou a jednal s nekompetentníma lidma a s bankovníma poradcema a pardon, jako lidma, který v životě nekoupili investiční byt, tak dívali se na to prostě jenom jedním pohledem a těma svýma tabulkama a směrnicma. Proto je dobrý mít k sobě k ruce, jak máš makléře, jak máš právníka, jak máš finančního poradce a další prostě lidi, kteří ti v tom pomůžou. Protože pokud chceš vybudovat velký portfolio nájemních bytů, tak jako mám pocit, jako že ve one man show se to hodně špatně dělá, pokud si máš všechno jako dělat sám. Máš pravdu, no, jako velký respekt tomu, kdo to vybudoval jako one man show a šel napříč bankama a všechno se to tak nějak odřel, protože nepochybně s nám přizná, že byla hromada chyb po té cestě, na té cestě, ať už byly větší nebo malé. Ideálně pokud byly malé a nestaly tolik peněz. Ale také je pravda, že ano, mám něco, co pronajímám pár bytů. A dost často dávám klientům jako kontakt na právníka, kontakt na realitního makléře, aby s ním něco zkonzultoval. Nebo se začneme prostě bavit o těch bytech, protože to jako mě to baví, klienty to baví, tak z ty schůzky řešíme 10 minut financování a 40 minut se bavíme o nájemnících, co jak vyřešit, kde co koupit materiál. Takže takovýhle, jako mě to baví, no. A za jak dlouho zjistím úvěrový rámec, když za tebou přijdu? Když přijdete za mnou, tak záleží na tom, kolik mám práce, jak jsem vytížený, ale obvykle standardní doba finančních poradců, co se bavím s kolegama, je tak týden, já se snažím to udělat dřív, protože... Jako do týdne, to je super, jako. Do týdne prostě můžu vědět, jak na tom, jsem, jak se na tom stojí. Pokud je to jednoduchá akvizice, pokud je to jednoduchý případ, to znamená, klient je zaměstnaný, živnostník, má pár nemovitostí, které pronajímá, takže buď to mám daňovko, mám příjmy z nájmu, anebo mám výkaz jeho firmy, a ta akvizice není nějak zložitá, tak je to 2, 3, 4 dní, než to všechno připravím. Pokud je to zložitá akvizice, a což se teď stává, že mi klienti řeknou, hele, OK, chci k tomu dělat pořádek, mám tady ty byty, mám tady ty firmy, mám tady ten majetek, tyhle ty závazky, tak pak už to hraní šachu je trvá jako delší dobu, protože už narážíme na více parametrů v bankách, ale 3, 4 dní, týden, jak u koho. Co doporučuješ podnikateli, majiteli, společníkovi, jednateli SROčka, který prostě veškerý výdaje si platí z SROčka, ale moc si to neposílá na svůj účet, aby to nemusel dvakrát danit. Jak takovýhle člověk může získat hypotéku? Doporučuješ mu, aby se zaměstnal? Tam častá námitka je, ale sociální odvody a tak dále, zdanění, moc se mi do toho nechce. Co takový člověk, který má relativně slušný příjem, ale všechny výdaje si platí ze svého SROčka? Častý případ. Je to častý případ, ano, máš pravdu. Mnoho těch klientů právě napadne to, hele, zaměstnám se ve firmě kámoše. Ano, přesně tak. A někdy to zaměstnání není ani košer. Je to jenom posílání peněz na účet. A on mi to ten kámoš potvrdí, když tam z ty banky zavolají, že jsem tam zaměstnaný. Radím, aby se na to vykašlali, pokud to chtějí dělat, to dělají. Ale ne teda se mnou. Skvělá výhoda podnikatelů ve smyslu, jsem majitel, spolumajitel SROčky, aspoň z 20% je to, že můžeme použít i ten nerozdělený zisk ve firmě do bonity. To, že tam v té firmě máš 3 možnosti, nebo 4 možnosti, jak vytáhnout peníze. Nerozdělený zisk? No. To je hezký. Nestojí tě to nic, kdyby jsi si vyplácel dividendu, tak zaplatíš 15% zrážkovou daň. Když si budeš vyplácet na... A dohodu o provedení práce, což a si většina ty lidi... A hlavně pak to ještě já zdaním, že jo, jako osoboč, z toho musím pak odvíct sociální odvody, zvýší se mi, kdyby to bylo jako, se mi měsíčně poplatky sociální odvody. Šel bych cestou nerozdělného zisku, použít výkazy společnosti, ideálně pokud nemá hospodářský výsledek minusu, když bude jenom lehce, kvůli odpisům dokážeme okecat, pokud by to fakt jako cíleně posílal do minusu,
dlouhodobě, tak by to bylo špatné. V okamžiku, kde jsme tam dva společníci třeba, nebo tři společníci, tak se mi počítá ten nerozdělený zisk poměrově. Polovinou, nebo třetinou, jo. Poměrově. A je to právě skvělý, moc bank to neumí, jsou některé, které to umí a je to fakt super. To je dobrý tip. Yeah. A já chci od tebe slyšet další tipy a rady, co jak jako udělat takový ty nestandardní, yeah. Vlastně nestandardní věci, ale pro lidi, kteří podnikají, tak jako ten jako denní chléb, co řeší. Co třeba konec roku, zvýšit si příjmy, doporučuješ, nedoporučuješ? Teď jako na rovně jako zvýšit si, já chci znát tvůj názor, jako je to dobře, je to špatně, hodně lidí se setká s tím, že si fiktivně zvýší příjmy podnikatelů. OSVČ, v daňovém přiznání. Jestli to tak... Příjmy byly třeba 1 200 000 a oni se tam napíšou 2 200 000. OK, tak... Aby dostali teoreticky vyšší hypotéku. A kdybych samozřejmě jako s klientem na tom spolupracoval, nebo kdybych o tom věděl, tak je to jako úvěrový podvod. Ale mnoho klientů mi už dá té daňové přiznání a řekne mi, hele, takhle mi to vyšlo. Jo. A dost často se to děje, ale... samozřejmě narážíme na ten úvěrový podvod. Ale když dáme úvěrový podvod stranou, chceme něco zafinancovat, kde buď to pro vlastní bydlení, nebo to v tomto případě pro tu investici. Ano, děje se to, že živnostníci 2-3 roky, 4 roky fakturují málo, protože mají peníze v hotovosti, je to po známých, bez papíru to budeš mít levnější, že jo, říkají. No a pak chceme řešit hypotéku a zjistíme, že ty daňové přiznání nejsou dostatečné na to, aby jsme vytáhli peníze, které chceme. A pak buď to začnou přiznávat to, co reálně vydělali a jak si jdou tou čistou cestou, nebo si to daňové přiznání navýší a tím si zvýší úvěrový rámec. A můj náhled na to. Když to tak chtějí udělat, tak to udělají. No. OK. To mi stačí. Já jsem chtěl znát tvůj názor. Jo. Je tam cena, ano, vytáhneme peníze z banky, vytáhnou se peníze z banky, navýším si daňové přiznání o 200, 300, 400 tisíc, vokoliv chcete, aby to radši konzultovali ze svojí účetní, kdyby náhodou přišla kontrola z finančáku. Kontrola z finančáku nepřijde, protože jste vydělal víc. Jo. Ale kdybyste pak chtěli využít opravné daňové přiznání a pak byste z 1,5 milionu udělal 800 zpátky, jasně. No tak je to průšvih. A kdyby jsme nechali na to... Já to taky nedoporučuji, jenom říkám, jo. S čím se setkávám, no. S čím za mnou chodí jako lidi a říkám... Je to běžný dotaz a já říkám, hele, když to uděláte, já to nevím, tak OK. Navštiv stránku realitniinvestoři.cz a staň se součástí komunity, která ti pomůže na cestě za tvým výdělečným investováním. Nebudeš na to sám. www.realitniinvestoři.cz. Pokud se nepletu, Mariane, tak existuje produkt, mám pocit, že je to ČSOB. A to je banka, která akceptuje příjem, který ti chodí na účet. Setkávám se s tím, že hodně lidí záměrně si tam posílají nějaký peníze z jiného účtu, pak to zase vyberou, zase pošlou, vyberou, pošlou a takhle tyhle ty jedny peníze, které pořád točíš dokola, prý ta banka umí akceptovat jako příjem. Je to pravda nebo to není pravda? Jestli jsem to řekl správně. Jo. Nemám s tímhletím produktem zkušenosti, jenom to slýchám ze všech koutů. Jo. Nevím, jestli točení jednoho příjmu, na to nedokážu odpovědět, ale co můžu říct o ČSOB, tak ano, na základě pohybu na účtu, které máš na měsíční bázi, co ti přijde, kolik ti odejde a tak dál, můžeš mít v jejich internetovém bankovnictví předschválený úvěrový rámec 7 milionů, takže tam vidíš, že ti tam v těch nabídkách úvěru svítí 7 milionů, nebo po nějaké době začne svítit. Ale druhá věc, kterou není vidět, tak to je, že maximální měsíční splátka všech 7 milionů jeden parametr a pak je 30 tisíc měsíční splátka. Takže kdybych už měl jednu hypotéku, kde platím 3,5 tisíce, tak z těch 30 tisíců maximální splátky mi těch 3,5 odečtou a tím pádem můžu mít pořád jakoby 7 milionů úvěr, ale musím se vždycky vejít do ty splátky. A po jak dlouhou dobu ti tam musí chodit ty peníze? Teď neřešme, odkud chodí, ale jak dlouhou dobu? Půl roku, rok, dva roky? Nebo kratší období? Obecně je to kratší období, ale spíše záleží na tom algoritmu ty banky, kolik ti tam chodí peněz, kolik ti tam zbývá. Nedokážu dát v tomto případě žádný konkrétní tip, protože to neznám. A já to musím zažádat, nebo tam pak v tom bankovnictví vidím, že mám předschváleno?
V bankovnici vidíš, založí si účet ČSOB, chci být klientem ČSOB z různých důvodů, jasně, protože mám kousek pobočku, mám kousek bankomaty. Jasně. A pak ano, jeden z benefitů jsou právě tyhle předschválené limity. Ano. Ať už je to na hypotéku těch 7 milionů před to, půl to rokem. To můžu využít samozřejmě na zafinancování více nemovitostí. Pokud se vlezu do té splátky 30 tisíc. Ano, ale pak je druhý parametr LTV, nebo spíš třetí parametr LTV, pokud bereme vyšší úvěru, vyšší měsíční splátky a pak LTVčko, protože už tam asi nekoupím čtvrtý, pátý byt na 80, to už by byly 60% úvěry. U těch předskládných limitů v ČSOB to funguje tak, že ano, chci koupit první byt, tak můžu využít... Řeknu bankéřce, hele, mám tady předskládný limit, viděl jsem to bankovnictví, chci to využít, a ona řekne super, tak nám nemusíte dokládat potvrzení o příjmu, jenom prohlásíte, kolik vyděláte. Samozřejmě riskař. On je rescoring taky samozřejmě. Přesně, ale riskař si může vyžádat jako to potvrzení o příjmu a výplatní pásky. Jo. Takže to není vždycky tak jednoduchý. Prostě přesně tak. Individuálně banka přesně ke každému tak. člověkovi přesně. na základě jeho historie, příjmu, výdajů a tak dále. Ano, i kdybych jako živnostník tam prohlásil, takže, že beru 120 takže to, když to ty uděláš třeba u sebe jednoduše, tak u někoho jiného to může být složitější, protože prostě má za sebou jinou finanční historii. Přesně tak. Okay. A důležité vědět, že to není limit, z kterého bych jakoby mohl vždycky ukrajovat, to znamená vyčerpám 2 miliony, zbyde mi tam 5, ale zažádám o hypotéku, ten limit mi zanikne a pak zase chvilku musím počkat, až mi zase stoupne. Jo, ty jsi zmínil LTV, já předpokládám, že to každý ví, loan to value, poměr půjčených peněz vůči hodnotě nemovitosti. Co když mi nevíde odhad nemovitosti? Nechám si udělat fyzický odhad, dejme tomu, že kupuju byt za 1,5 milionu, přijde tam odhadce, odhadne to na 1,2 milionu. Okay. A úplně jako s tím nejsem spokojený, protože chci koupit těch bytů víc. Mám na to těch 20-30%, ale nejsem s tím spokojený. Dá se s tím něco dělat? Dá se využít jiná banka, jiný odhad, nebo stejná banka, jiný odhadce, dálkový odhad? Dá se s tím nějak pracovat, když nejsem spokojený s tím, co ten odhadce, jak ohodnotil pro banku tenhle ten byt? Je tam několik cest. V dnešní době je zase častá věc, co se stává. Máš pravdu. Když jsem investor do nemovitosti, tak zajímá mě, aby klapnul odhad, abych vytáhnul tolik peněz, kolik chci, ať to bude plus minus 10 tisíc, je to jedno, ale abych vytáhnul to, co potřebuji. U investorů do nemovitosti se to stává málo kdy. Protože tam nakupuju přes čísla, znám tu lokalitu. U klientů, kteří kupují pro vlastní bydlení, ano, se to občas stane, protože tam přesně tak. Takže někdy kupí něco jenom, protože to je blízko do kanclu, je to předražené, někdo to zkouší. Tam se to stává. Pokud máme externího znalce, to je zase možná tip, využívat externí znalce, i když je musím zaplatit, ale když kupuju investiční byt, tak ty 3-4 tisíce, které mu dám, to jsou hod jednorázové nutné náklady. Kdo to je externí znalec? Banky mají odhadce. Buď to mají svoje interní a interní výběr odhadců, takže mají nějaké certifikované znalce, které mají u nich udělané školení a můžou pro ně dělat odhady, ale já jako klient si je nemůžu vybrat ty interní. To je ČSOB, to je, dejme tomu, Česká spořitelna. Přesně. Jednou ten. A někdo ti přijde. Někdo ti přijde. Nevíš, kdo to je, někdo ti přijde. A ty tohle to můžeš obejít, jo? To se přiznám, že jsem překvapený, že to jsem v životě o tom neslyšel. V některých bankách ne, ale pak jsou například ČSOB má interní a externí a většina ostatních bank má externí seznam. A já je můžu obvolat a domluvit se s nima na ceně, kdy mají čas. A zeptat se, jestli spolupracuje s tou bankou, jestli ten odhad akceptuje ta banka, on řekne, že jo, protože... Já ho v principu najdu v seznamu ty ČSOB, nebo najdu ho v seznamu Wüstenrotu. Teoreticky, ty můžeš mít nějaký odhadce, který je tvůj známý, se kterým máš dobrý zkušenosti, který ti může jít naproti, tak řeknu. Může ti jít naproti, přesně tak, pak z bytu za 1,5 ti nikdy neudělá byt za 3. Jasně. Může ti tam jako dát a samozřejmě to by v rámci svého kodexu a tak dál neměl, ale dejme tomu, že by se to stalo, že by napsal OK, nějaké podpůrné parametry, protože ty znalci pracují s porovnávací hodnotou nemovitosti, takže oni vyberou, nafotějí váš byt, popíšou byt, kolik má metrů čtverečních, kolik místností, dostupnost všude možně a pak, aby, a určí výpočet na základě metrů čtverečních, nějakou hodnotu té nemovitosti. Ale pak jako podpůrný argument použijou porovnávací metodu jiných podobných nemovitostí.
A pokud by ten znalec tam použil nějaké mizerné nemovitosti, tak asi by pak nepodpořil ten fakt, že dal větší cenu za metr čtvereční. Takže to je možná jedna věc, jak s ním zpracovat, ten znalec by to neměl a měl by být nestranný. Ale není to jenom o tom, že on mi to jako fyzicky vytiskne a dá mi to a řekne mi, hele Mariane, tak udělal jsem ti z 1,5 za 2 bomba, ne? Tak já mu dám jako trojku stranu, díky Franto. Ale ten odhad se stejně pak posuzuje na supervizi u banky. Tam jsou interní znalci a ty se dívají do cenových map a do svých interních map. Takže a pak... On si to prostě musí obhájit u banky. Takže je to, jako může ti pomoct drobně. Jo. Chápu to tak. Jako protože naproti o přesně. Pár desítek, to záleží na hodnotě bytu. Ideálně, když se trefí na kupní cenu. Ideální stav, když se trefí na kupní cenu. Což je super dnešní době, přesně. Když se povede. I kdyby to vytáhnul výš, tak je velmi pravděpodobné, že supervizor v bance by to stáhnul na tu kupní cenu. A pokud to vyjde na kupní cenu, tak je to ten nejlepší stav, co může nastat. Že? U těch investorů to většinou vychází, protože fakt jako kupuješ něco, co dává smysl, nekupuješ jako předraženou kravinu a pak nedoufáš, že najdeš někoho, kdo tam bude bydlet za hodně peněz, prostě jdeš do toho jako na základě čísel. Jo, ale to jsme, díky za tuhletu odpověď, ale vlastně jsem asi položil ještě zatím druhou otázku, ale moje první otázka byla, když odhad nevyjde. Co s tím? Co s tím? Okay. Když teď už vím, že do budoucna budu využívat, najdu si externího bankovního poradce, vytvořím si s ním nějaký vztah, pokusím se jít touhletou cestou, ale když mi banka přidělí svýho a byt za 1,5 milionu vyjde na 1,1 milionu a mně se to úplně nelíbí, můžu? Můžu dát námitku o tom, že ten odhad nebyl udělaný správně, poslat jim jiné nemovitosti, otázka, jak to ten supervizor jako posoudí v té bance, protože jako nepůjde proti svému člověku a neřekne OK, udělal chybu, možná jdou nějaký kompromis. A je řešení si právě vzít ještě najmout si toho odhadce externího, mít druhý odhad? Jo. A tohle jim tam jako, aby oni věděli, aha, 1 100 000, 2 400 000, tak to aspoň zpoměrujem? Je to smysl, nebo? Je to možný, ano, anebo říct tomu znáci, on ti dá příklad zase, to není navádění, to je jenom taková myšlenka. Kupuješ byt za 1,5, on ti dá odhad, hele, 1 200 000 a mu řekneš, dobrý, tak já vám za tu práci zaplatím, když jste jako, je mi to k ničemu, ale zaplatím vám to, ale nejsem s tím spokojený, neposílejte to do banky, já se domluvím s někým jiným. Takže to je možnost. Neposílejte to do banky. To je dobrý. Mě zajímá, jak funguje, nebo na mě, investory, mě zajímá, jak funguje praxe. Jedna věc je, co se říká, a jedna věc je, jak to funguje jako v praxi. Jo. Vzpomínáš si, já tady mám napsáno od Libora, co říkal v Bořiticích, tak ten říkal, že napřed si udělá odhad a pak až jde do banky, aby nespadl do registrů. Tušíš, jak on to myslel? On říkal, že když ten odhad nevyjde, že spadne do registru, že prostě tu nemovitost nekoupí, ale už to má zažádanou úvěr. Tušíš, co tím myslel? Nebo dává smysl napřed si udělat odhad nemovitosti s externím odhadcem, potvrdit si to, že ta cena rovná se kupní ceně a pak až jít do banky a mít lepší vyjednávací pozici? Ale můžeš, ale záleží, kolik času ti dají ty prodávající. Jaká je jich motivace. Jasně. Takže jestli mi dají čas na to, abych to řešil 3-4 měsíce, tak si klidně nechám udělat odhad na tu nemovitost, abych viděl, kolik to vyjde na papíře podle znalce, nechám se proskorovat v bance, takže na to všechno je čas, ale pokud je to standardní koupě, většina těch bytařů, investorů do bytu kupuje jako z inzerce. Je pár kluků holek, který kupují mimo inzerci a dá jim to jako větší, těžší, je to těžší práce, ale pak mají lepší vyjednávací pozici u těch prodávajících, u těch bank. Protože tam nestojí zástup dalších 10 lidí, kteří se zvolají bez realitky, s realitky, chápu. A hlavně, když kupuješ mimo inzerci, tak eliminuješ realitního makléře, který už ti tam dá nějakou kotvu ceny. Já jsem o tom mluvil předchozí, je to tak. Jo, no, takže je to jako docela dobrý. Jo. Pojďme dál, odhad na dálku. Ano, některé banky mají online odhady. Je to lepší, horší? Je nějaký případ, kdy to doporučuješ, kdy to může pomoct investorovi? Jo, jako pokud jsou to standardní byty za standardní cenu, šel bych do online odhadu. Někdy chtějí k tomu vyplnit nějakou kartu bytu, na kterým to je patří, jako má podlahu plochu, jak je revitalizovan ten dům a někdy chtějí fotky interiéru. Je to asi rychlejší, možná je to levnější. Jo.
ale asi se nebavíme o tom, že chci ušetřit tisícovku, okay. Ale spíš, že si mi to někdy může pomoct, protože co to využít v lokalitách, kde prostě jsou cenové mapy někde třeba jako relativně, řekněme, vysoko, ale ceny bytů jsou nízkou, že mi třeba byt, který koupím za 1 000 000 korun díky cenové mapě, že je tam vysoko, není aktualizovaná, že jo, tak cenové mapy, myslíme si svý, že by mi to třeba odhadli na 1 500 000. Je to možný, že mi to odhadnou víc než kupní cena? Nebo zase vezmu tu kupní smlouvu, aha, odhad vyšel víc, ale kupní smlouva na 1 000 000, tak to skrouhnou. Všechny scénáře jsou možné, když se bavím. To už spekuluju. Jako. Přesně. Ať už, já vím. Ale hledám cesty, nestandardní cesty se snažím najít. Jak si pomoct, nebo jak lidem pomoct? Když to vemu jako z praxe ode mě a mých kolegů, protože když sedneme u oběda nebo u piva, tak si říkáme, co se jako kde podařilo a většinou, co se kde nepodařilo, nebo nějaké zajímavosti. Protože ty standardní obchody jako s prominutím jsou jako nuda, že jo, to je jako pro tebe prodat byt v Praze, to byt v Praze, ale když je to jako nějaký bytový dům nebo zámek, že jo, tak to je nadšení. No. Přesně, tak proto si my s kolegama říkáme jako jenom ty zajímavé věci. A na ty online odhady nějakou dobu vycházely špatně, teď vycházejí dobře na ty kupní ceny a někdy vycházejí nad kupní cenu. Ale zase chci připomenout, že tím cílem by mělo být, aby ten odhad vyšel aspoň na tu kupní cenu a já jel v té konstrukci, kterou jsem si plánoval. Použití vlastních zdrojů, použití hypotečního úvěru a pak nějakou návratnost vlastních zdrojů. Takže je to zase individuálně říct, dát jednoduchou odpověď, jdete do online odhadu, protože vycházejí líp je nesmysl. Ano, někdy vyjde líp, většinou v 90% se trefíme na kupní cenu a někdy nám to vyjde míň. Ale vždycky, i když to projde systémem, nějakým algoritmama a cenovýma mapama, vždycky na konci nějaký člověk, schvalovatel, supervizor, ke kterému můžu napsat, hele, to je blbost. A vždycky je ten člověk, s kterým se můžu bavit. A pak už záleží na tom, jak je ta moje námitka oprávněná. Zda je to skutečně nesmysl, anebo zda spíš já jako se snažím udělat větší prostor, než bych měl. Děkuju. Ty jsi nedávno na svém Facebooku sdílel rozhovor nebo vyjádření guvernéra České národní banky pana Rusnoka. Já jsem to nečetl celý, ale ty jsi to doufal. No, určitě jsi to přečetl, když jsi to sdílel. Jaký jsou prognózy do budoucna? Ať už jeho, a co si myslíš ty? Teď dejme tomu jako ve vztahu k DTI, DTSI a LTV. Jo. Bude se nějak měnit? Bude se to ještě... Myslíš si, že to půjde dolů? Že banky třeba budou půjčovat, nebo doporučení ČNB bude, že budou půjčovat jenom 70% z LTV? Nebo naopak se to zase dostane třeba někde k 100%? Jo. A v těch rozhovorech s ním nebo členma z bankovní rady nebo s rozhovorama z jiných členů bankovní rady vyplynulo v principu toto. DTI, DSTI se zachová, je OK. LTV nechá se na vlastní bydlení, jak je. Víc se bude hlídat na ty investiční nemovitosti, protože dokážu v některých bankách postavit portfolio o 10 hypotékách a 10 bytech bez vlivu na LTV. Takže spíše, aby si více hlídali toto. A co se týče úrokových sazeb, které zajímají taky klienty, kam budou růst, tak teď se nebudou navyšovat tím, že by Česká národní banka pracovala s nějakýma základníma úrokovýma sazbama, ale stejně se navýší na základě rozhodnutí z roku 2018 a to je navýšení takzvané proticyklické rezervy bank. Proticyklická rezerva bank znamená to, že v principu banka 1 000 000 půjčí klientovi a z toho ještě plus nějaké další peníze si musí dát do rezervy, aby měla vytvořený dostatečný budget na to, kdyby ten trh šel dolů. No a ta proticyklická rezerva se od začátku roku 2020 navyšuje o 0,25% a pak v dubnu, myslím, nebo v březnu o dalších 0,25%, takže příští rok o 0,5% z každého úvěru banky si musí odkládat stranou. A kdo to zaplatí, že jo, klient. Takže navýšení úrokových sazeb, ano, bude. Uvidíme, jestli to bude od toho 0,5%, nebo jestli tam banky půjdou s nižší marží a řeknou si, OK, peníze musíme dávat na stranu, ale furt jsou to naše peníze. Takže navýšení sazeb bude. Ale sazba je jedna z posledních věcí, kterou řeším
s klientem, který investuje do nemovitosti. U toho, kdo kupuje druhý, třetí, čtvrtý, pátý byt, tak jasně, řešíme sazbu, bavíme se o ní, bavíme se o těch poplacích kolem, ale ty žraloci nebo ty, které už mají větší portfolio a dají mi důvěru, abych se jim na to podíval nebo abych jim pomáhal stavět to portfolio dál, tím je jako baví se o sazbě, dělají takové to židovský, to je moc, že? To je moc. Ale v principu je zajímá, kolik peněz vytáhnou z banky, aby jim ta banka půjčila a jestli ta úroková sazba je o desetinku výš nebo níž. Je jim to jedno, je zajímá to, aby uspořili na koupě, tam je největší úspora a aby to dobře pak pronajali. A předpokládám, že u těchto lidí, co mají větší nemovitostní portfolio, doporučuješ, aby si ten úvěr rozložili na co nejdelší dobu? Každý má, ano, pokud chceme stavět nějaké široké portfolio, přesně. Pokud chceš, aby byl ten pozitivní rozdíl mezi nájemným a splátkou hypotéky, aby si šel do plusu každý měsíc, tak předpokládám, že je asi ten cíl jako to natahovat. Co je nejdelší období teďka splatnosti úvěru? 40 let. 40 let? 40 let. To je každá banka nebo většina? Ne, M-banka to teď zase začala dělat. 40 let, no. To je krásný. Je to zbytečný. Je to zbytečný. Je to zbytečný. Když si porovnáš jako 30 let... Dostáváš jako pak vyšší úrok? Úrok víceméně stejný, ale nepomůžeš si tolik na ty splátce. Jako já jsem za 10 let snad udělal jednu hypotéku na 40 let. Ale standard je 28-30? 30 let je standard. Když se bavíme o koupě nemovitosti na vlastním bydlení, když už to budou nějaké varianty investičních hypoték na bytové domy nebo na něco, tak tam už jsou ty splatnosti individuální, někde 25, někde 20, někde 15. Je tam věkový omezení? Je tam maximální věk, kdy třeba řekneš, pokud je vám nad 50, tak už prostě 30 let nedostanete? Nebo nad 30. To bych řekl. Většinou je to omezení do 70 let, některá banka 68, okay. Ale... Jako poslední splátka. No, poslední splátka, pak Wüstenrot, Modrá pyramida do 75, Raiffeisen stavební spořitelna do 75. U komerční banky je 70 let, teď u jednoho klienta se mi tam podařilo natáhnout splatnost do 78 let, jenom protože je předseda představenstva velké společnosti a nepracuje rukama a nijak jako není ten jeho výkon v práci, jako ta firma bude fungovat bez něj. Řekli OK, úplně v pohodě. Takže dá se pracovat i s těmato výjimkama. Většinou té výjimky na prodloužení doby splatnosti, pokud se bavím, že žádám sám, tak se spíše dávají na profese, které nás tak manuálně neopotřebovávají, jako právník, lékař a tak dále, kde dokážu jako s tou hlavou pracovat klidně do 80 let. A nebo pak si vemu spolužadatele, ale dejme tomu, vemu si tátu, vemu si, nevím, někoho, já jsem mladý, vemu si staršího tátu, který má větší příjem, ale pak musím splňovat nějaké podmínky na to, abych aspoň dokázal splácet tu splátku, aby ten můj příjem byl aspoň ve výše ty splátky úvěru. Každá banka to má trošku jinak a i když si hromada těch mých klientů, kteří si staví investiční portfolio a bere úvěry na 30 let, což už jako mi je jasné, to mi nemusí říkat, jako chtějí splatnost, ani mi nemusí říkat, jaký chtějí fix, protože vím, že když jsou sazby dolů, tak jdeme 10-15 let, 7-10-15, to je jasný. A i když je ten cash flow nezajímá, vědí, že teď jsou mladí, teď fungují, nebo relativně mladí, nebo ve věku kolem 40, že mladí, a chtějí nakupovat, protože děti, protože stáří, protože jakákoliv jiná motivace a nezajímá je ten cash flow, protože mají zdroj příjmu jinde, tak i když máme 30 let, tak stejně ty peníze někde kumulují a buď to koupí něco dalšího, anebo udělají mimořádné splátky a teď dluhu se zbaví. Pro každého je, každý má svoji cestu, která je OK. Každý má svou individuální strategii, přesně. Každý má jiný množství peněz na začátku, jinou míru rizika, kterou chce schopen postoupit, má vlastně jiný investiční cíl, že jo? Chápu, že je to individuální. Moje poslední otázka je, pokud investor dnes zafinancuje nemovitost za nějakou částku se splatností 28 let, dejme tomu, a s fixem na 5 let, tak po těch 5 letech, pokud je tvůj cíl být cashflow investor a mít z toho jako reálně co nejvíc, ten rozdíl mezi splátkou hypotéky a nájemným, doporučuješ, aby se udělal novej odhad, protože ta nemovitost, která před 5 lety stála 1,5 milionu, tak novým odhadem třeba bude její hodnota 2 miliony korun, a aby se zase po těch 5 letech natáhla splatnost hypotéky opět zase na 28 let, jde to, abych vlastně už budu splácet míň
a zároveň z jiné částky bude vyšší odhad a prostě sníží se mi ta měsíční finanční zátěž a budu tam mít větší cash flow. Je tohleto, dělají tohleto investoři? Dělají, ale zase každej je trošku jiný, každej má trošku jiný cíl. Tuto techniku ano, můžu využít, pokud mě zajímá, je mi jedno, kdy to doplatím, protože banku neberu jako nepřítele, banku beru jako obchodního partnera, který mi půjčil několik milionů a tak mu to splácím později, splatím mu to později, mi to jedno. Ano, využívaj to, investoři. Většinou to přecenění nemovitostí využívají ti, kteří mají více úvěrů a chceme ty úvěry skonsolidovat na co nejméně nemovitosti. Aby výše dluhu zůstane, to všechno se jako nic nezmění, ale uvolňuje se nám některé nemovitosti, které buď to můžou prodat, anebo můžeme využít financování jiné banky s její zástavou. Zvýší se hodnota nemovitostí, tím pádem nemusí mít zástavu na 7 nemovitostech, ale stačí mi 6. Jo, nebo 4, 3. A pak můžu koupit družstevní byt za hypotéku, protože zástavu dám na ten rok. A nebo dost často se to přecenění využívá, když jsem bral 100% nebo 90% hypotéku. A teď chci přecenit a chci bance říct, ale podívej, už je to 70. Ale je to ta alchymie. V okamžiku, kdy má člověk větší portfolio, dá se s tím pracovat, dají se hledat cesty. Prostě je to úplně něco jiného, než když zafinancováváš svůj první, druhý prostě byt. Jo. Mám pocit, že s tím portfolio už pak jako dokážeš dělat jako víc věcí a jsi možná i zajímavější pro banku. Přemýšlíš nad tím jinak. Na začátku jako máš strachy, jako tam je milion strachu a proto jako super někdo ti pomůže, tvůj kurz pomáhá. Jo. Jak mám koupit, kde mám koupit, jo, jak to jak spočet výnos, co s nájemníkama, jak to zafinancovat, takže a pak už kupuješ druhé, třetí a už jako ty tohoto cestou si prošel, takže jsou tam jako nějaké neznámé, ale nejsou to takové velké jako taková mlha. Jo, už tam jako vím, udělám tohle. Jsi narazil na spoustu problémů, ty problémy si po cestě vyřešil, věděl jsi, že nic není, co by tě úplně zlikvidovalo, ale vždycky je to nějaký problém, vyřešíš ho, někdo ti pomůže. Jo. A vlastně už víš, na co si dávat pozor, co kupovat, co nekupovat, jakou cestu se vydat, s kým jednat, s kým nejednat. Přesně tak, takže pak už přemýšlíš jinak nad tím portfoliem. Takže velký respekt jako klukům a holkám, kteří to postavili jako z nuly, vyřešili to všechno sami, možná s pomocí pár telefonátů někoho a teď mají krásné portfolio a je to jako bomba. Fakt jako velmi respektuju tyhle lidi. A je taky skvělé, když začínáte, protože i když se říká parametry DTD, stejí, banky nechtějí půjčovat, propad hypotečního trhu, ceny nemovitosti jsou nahoře, ale furt budou nějaké ty věci, které, jako, kterýma se lidi budou strašit. Tam není jako, že by si naskočil pozdě. Můžu závidět někomu, kdo koupil 95. byt za 40 tisíc a teď má hodnotu dvojku. A co, budu závidět a nebudu mít nic? A nebo si řeknu, hele, je to, jak to je, jdeme dál? Přesně tak, protože v roce 2030 ti budou závidět lidi, kteří si budou říkat, hele, on byl chytrý, on koupil v roce 2019, 2020, to ty ceny byly ještě za dobrou cenu. Přesně tak, to je to samý, to už vidím ceny jenom... Ceny konstantně stoupají. Jako, jenom když předáváme odhady z 2010, z 2011, říkám, vy jste koupili garzonku v Praze za milion? Tak to, a to byla drahá. Tak jako dobrý. Téma sama o sobě. Mariane, moc děkuju za tento rozhovor. Já myslím, že to bylo obohacující i pro mě a bude to zároveň obohacující i pro klienty nebo členy tady toho investičního videokurzu. Ještě se chci na závěr zeptat, tvý konzultace jsou spoplatněný nebo jak ty funguje, kdyby někdo měl zájem využít tvý služby? Jo. Může se s tebou spojit, nebo jsi vytížený? Jsem vytížený, ale možná roky ne. Klidně se může se mnou spojit, můžeme se vidět osobně v Praze, můžeme si popovídat po Skypeu, zatelefonovat si. Je to v pohodě, moje služby nestojí nic, ale na rovinu už jsem se naučil jako rozpoznávat, kdy to někdo zneužívá, aby si udělal do mě druhý, třetí, čtvrtý názor. Tak pak jako z té akvizice vystupuju, protože já jsem placený z toho výkonu, z té realizace toho obchodu. A ne proto, abych jaksi do kolečka, že jste byli u šestého poradce a sedmé vám to, no neudělá vám to lejp. No. Vemte si jednoho, dva. Rozumím. Ale zavolejte mi kdykoliv, napíšte mi na e-mail, podívejte se na moje stránky mariandrgo.cz, na Facebooku Marian Drgo, hypoteční specialista. Když vygooglujete moje jméno Marian Drgo, tak mě najdete. Není vás víc. Ne, není nás víc. A tam se můžete se mnou spojit a kromě těch kalkulací,
na úvěry, tak klidně vám jako zdarma nezjištně pomůžu s těma zkušenostma, řešeníma problémů, které mám u mého bytového domu, u mých bytů, takže velmi rád. Baví mě to mluvit nebo pomáhat někomu ohledně těch nemovitostí, když jako z toho nemám žádný příjem, ale je to nějaká taková moje vášeň, takže ještě tak. Ještě jednou díky, Mariane, a velký poděkování. Tohle byl Marian Drgo, hypoteční a finanční specialista. Děkuji. No, děkuji taky, děkuji. Zdravím vás, tady Martin Tesárek. Děkuju, že jste se dodívali až do konce tohoto videa. Pokud jste realitní makléř a chcete se dozvědět, jak získat víc zákazníků z internetu a ze sociálních sítí, podívejte se na tohle video vpravo nahoře. Pokud vás zajímá prodej nebo pronájem nemovitosti kdekoliv v České republice, zavolejte mi a nebo se podívejte na video vpravo dole. A nezapomeňte dát like pod tohle video a přihlásit se k odběru mého YouTube kanálu.